Takže, everybody, já vás tady vítám u dalšího videa z Assassin's Creed 1. Jestli si dobře pamatujete, tak jsme skončili v Jeruzalémě. A já myslím, že se na to můžeme rovnou vrhnout. Takže, jdeme na to. Mohl by si prosím dávat větší pozor? V mém věku může být i lehká nehoda smrtelná. Cože? Jako, prikocej se, jestli jsi řekl tvém nebo v mém nejsem věku. Zraněný, ale měl jsi štěstí, malý muž. Nejsi zraněný, ale já jsem měl štěstí, no tak to nevím, kámo. Myslím, že ty jsi měl štěstí, protože já jsem zabiják. Tak, každopádně od minula se něco změnilo, rozhodl jsem se, že aby videa opravdu nepřestaly vycházet, tak tyhle videa budou vycházet od 30. ledna, což je den před Ty jsi mi začátkem ale mý vylekal. dovolený. Prosím, už to nedělej. Až do minimálně až do posledního února. Protože já vždycky, když jedu z dovolený, tak potřebuji jakoby, jak bych to řekl, prostě. Když přijedu z dovolený, tak se potřebuji ještě aklimatizovat. Ano, aklimatizovat, Jestliže to je to Boha správný zajímá, co slovo. mě s tebou? Prosím, neudělal jsem nic zlého. Proč to děláš? Nepomáhá, starče. Ublížuješ mi. Zemři nevěřící. A jo, tak pojďte. Tyjo, tyhle ty souboje už jsou neuvěřitelně au, jednoduchý a hned jí dostanu. Ale co pak? No jo, koukej na to. To byl poslední z nich? Doufám. Přesto Tohle se není mi dobré líbilo. riskovat. Pospíším si domů. A jen tak brzy nevylezu. No jo. Mně jde Udělal hlavně o jsi tvoje kamarády, milostivost, víš, mladý protože já se muži. potřebuji dostat do Nezapomenu města, ti to, chlapče. to mi věř. To je špatné znamení. Tak a stejně jako jsme to dělali v Akr, tak napřed splníme všechny úkoly až na ty dva poslední. To je jakoby odevzdání těch všech úkolů tomu bossovi, co je tady. A potom a vlastně zabití toho hlavního šaška, který tady je. No a až nám budou chybět jenom vlastně tyhle ty dva, tak budeme zase dělat vlajky a templáře. Tentokrát teda nevím, kolik je tady těch templářů a to já se do té doby podívám, že jo, protože to tak jako tak nebudu vědět ještě. Já nevím, já bych se tam chtěl dostat dneska, ale vemte si to, že každý to město trvá nějaký těch 4-5 dílů a to je pro mě prostě dvě a půl hodiny herního času a já úplně nevím, jestli dneska na to budu mít čas. Vaší bolesti. Dávám to, co postrádáte. Ale Žádám rozumí mé příjemnou bolesti, spolupráci. jo. Malou oběť za velkou Jo, tamhle odměnu. nahoře. Žijeme v těžkých časech. Prostě přímo do někoho na běh. Jídla je málo. No tak Penězta. určitě jsem mohl, Ale ale nemusí to tak neublížil být. jsem Tomu ti, má takže nějaké bys mi měla být vděčná, protože já jsem zabiják a příležitosti. já upřímně jako moje práce je Už ubližovat nemusíte trpět. lidem. Kdo chce pracovat, nemůže. Pojďte. Promluvte se mnou. Povím vám, co Talal nabízí. Můžete si dobře žít. To je od Kdo tebe ví, co hezký, no. přinese zítřek? Jaká tragédie na vás čeká? Chraňte se před nejistou budoucností. Ochraňte své Tak blízké. to jo. Tvrdě pracujte a Koukám, budete ten chlapec má jediným, dobrou kdo vás vyřídílku, dozadí. jako. Už nemusíte trpět. Kdo chce pracovat, může. Pojďte. Kdo chce pracovat, Povím může, vám, a co kdo nechce Talal pracovat, ten nabízí. dostane peníze zdarma, jo? Nebo tak jako jsi to myslel, tak nějak, jo? Tak, dobře, tak tady je výslech. Můžete si No, dobře já jsem si to žít. myslel, že tohle to bude výslech, no, s tímhle tím chlapcem. Žijeme v těžkých časech. Jídla je málo. Peněz taky. Ale nemusí Tak to tak to být. jo, Na všechny odvážné čekají příležitosti. no. Kdo ví, co přinese zítřek, jaká tragédie na vás čeká. Chraňte se před nejistou budoucností. Ochraňte své Ježišmarja, to je blízké. řečník. Tvrdě pracujte Jen a počkej. budete odměněni. Talal to zařídí. No jo, Talal je prostě super, Talal je boží a všem nám chce pomoct, ale sorry kámo, ale ne dneska. Potřebuješ něco? Tak šup, zalez někam, kde nejsou vojáci. Co se hrozně líbí, jak kolem nich vždycky běhají ty nápisy a křížky a kolečka a
všechno možný, tak pocen. To nebylo moudré. Ale jo, to bylo moudré, ale no tak. Cože, ale oni ti tady pomáhali, víš co? Nemám ti co říct. Buď si promluvíš se mnou, nebo s Bohem. Je to na tobě. Nezastavíš to, co dělá. Nemůžeš to zastavit. Zastavit co? Jaké dílo? Tak připravuje je na cestu. Připravuje je na cestu, ale koho a kam? Jsou ve skladišti. A až přijde čas, vydají se všichni do Akr. Kde je to skladiště? A proč do Akr? Talal mi řekl jen to, co potřebuji vědět. Nic víc. Tak je to tak bezpečnější. Pro něj jistě. Ale obávám se, že pro tebe ne. No, tak tohle to byl rychlej výslech. Dobrou noc. Jak? Tak, každopádně tohle bylo dobrý. Tak, já tady běžím za záchranu obyvatele, protože zase samozřejmě musíme napřed spojit celé to město, aby jsme to... Já jsem o to tak jako přemýšlel a my opravdu přicházíme o jeden dialog, ale tak mě ten dialog už nechybí, aby nám někdo řekl, že... Dobrou noc. Ten muž mě se zabíjí! Uteč, dokud ještě můžeš! Co je? Jo, teďko mi nějak naložili, tyjo, to fakt nevím proč. Tyjo, já jsem se normálně zabořil do stěny. Co je? Aha. Dobrou noc. Aha, tak prý ještě ne, dobrou noc. Neříkejte mi, že je tady ten, že je tady templář, to by mě fakt naštval. Tyjo, ty ho nechceš zabít, co? Ale tohle třeba jo. Geber Kapír! Nevím, co to je, ale určitě to není nic hezkýho. Dobrou noc. No konečně, tyjo, protože on ho dvakrát schodil na zem tohle, že jo? No tak pojď to, ty jsi poslední. Byl poslední zem, doufám. No já taky doufám. Riskovat. Pospíším si domů. Mm-hmm. To je myslím dobrý plán, že si pospíšíš domů. Udělal jsi mi laskavost, mladý muži. Nezapomenu ti to. To mi víš. No to je od tebe hezký, no, že mi to nezapomeneš. Udělal jsi mi laskavost, mladý muži. Nezapomenu ti to. No, to jsem rád, že mi to nezapomeneš. Tak, počkej. Ale. Co je? Co chceš? No, chtěl bych tam jít, ale ty jsi očividně Talalův muž a já tam nemůžu. Takže to znamená, že to musím někudy obejít. No dobře, tak já to zkusím vzít tudy. Protože já chci tu rozhlednu prostě. Pryč s tebou. Pryč se mnou, říká kdo. Odejdi. Kdo po mně střílí? Jo, tady seš. Nazdar. Jak vidíte, tak už můžeme házet ty díky, což je super, že jo. To se mi hrozně líbí, jako. Vlastně se jinský Brotherhood je potom něco podobného. No já... Ale to ti nepomůže, jako, že já tady nemám co dělat. Protože umřeš tak jako tak. Děláš si ze mě srandu? No to nemohl přejít? Co to sakra? Ne, že ne, kulíšci. Že jste mi nechtěli říct, že to nemůže přejít. No, přesně ano, takhle bych to nějak si představoval, tak. Jo, ono je to tady, ty jo. Já jsem kulíšek taky, ale no tak.
Tak, dobrý. Tak jdeme na to. Každopádně já myslím, že už jsme se v téhle hře posunuli docela daleko v tom příběhu, respektive. No, budeme ještě dál, ale jako na to, že opravdu jako nemám moc času, ale snažím se jako i tuhle sérii přetáčet, tak jako dobrý, tyjo. Tak, hop dolů. Tak, máme 2 z 9 rozhleden a 2 z 12 lidí, jo. No tak, tak budeme mít trošku víc. Napřed skočíme tamhle pro toho. Jo, tohle už je dobrý. Jo, já jsem úplně zapomněl, že už to máme, tyjo. Tohle je super, boom. Pomozte mi někdo! Prostě do někoho naběhli. Odvrzuj, nemáš tu co dělat, odejď! Já mám tu co dělat. Zlého jsem neudělala. To vám blbý. Nevěřím můj hlavu. Ne, neřekl bych. No, očividně jste dostali mou hlavu. Děkuji ti. Děkuji ti. Najdu způsob, jak dluh splatit. Přísahám. Mhm. To jsem rád, no. To jsem rád, že si našla způsob, jak dluh splatit, ale já bych teď už potřeboval odejít, protože za chvilku tady budou stráže a... No samozřejmě takhle běžíte rychleji, když to nedržíte, jo, ale... Proč tak spěchá? Zase můžete upadnout, jo. Proč mi tohle děláš? Nic zlého jsem neudělala! Zdáš se mi povědom! A Laris... Tak to bych sem nedal. Co? Umři. A teďko by začalo si ty slučko do očí, to je fakt nepříjemná věc. To vám teda seknu. Umři. Ty, ale takhle bych nechtěl dostat jako mečem do podpaždí, jako to musí bolet. Zachránil jsem mě. Celé město. Celé město, jo. Tím, že jsem zachránil tebe, tak se zachránit celé město. Koukám, že tam jsme zapomněli zachránit jednoho obyvatele, takže tam já si rovnou zaběhnu, protože ten mi nám pak chybí, ale mě by se tam nechtělo vracet. Máte dobroto. Co se tu stalo? No, nějaký vojáci šikanovali. Utíká. Nej mi pokoj. Měl by se přestat chovat porozumě. Co je? Tak umřeš, kámo. No jo, no. To ti ale moc nepomůže, že mě doženeš. Děkuji ti. Najdu způsob, jak dluh splatit. No, to jsem rád, že najdeš způsob, jak dluh splatit. Co se stalo? No, dobrý den, pánové. No já nevím, protože ti tam šikanovali, já se tě chtěl zachránit, ale očividně to byl špatný nápad, protože to považuji za hroznou věc. Tu záchranu. Nemáš tu co dělat, odejď! Fakt? Já odkázím, koukej. Ale ty díky jsou perfektní prostě. Tak to jo, koukám, že už jsme profesionální. Profesionální, jak se tomu nadává. No, teďkon se to úplně zapomněl. Profesionální běhači po stěnách, ale ono se jim nějak říká, jenomže já jsem teďkon zapomněl úplně jak to. Aha, tak tudy prej ne. Ale já nechci jít to, já nechci jít dopředu, kámo. Někdo ti říká, že máš jít dopředu? Ach, pane bože. Já jsem chtěl jet takhle, aby si jakhle mohl vylézt, ale on pořád potřeboval jít dopředu, nemohl skočit čikmu, tyjo. Prostě nemohl, tyjo. Nemohl mi udělat tu radost a dělat to, co chci, jako. On musel dělat samozřejmě to, co já nechci, což je od něj samozřejmě dost hezký, tak dobrý, tady vyběhneme hezky nahoru a dáme si Ečko. Proč se mačka levko? Říkám, dáme si Ečko. Mačka mevko. Jako včera, byl jsem v práci a teďka počítám, že jo. 1 a 9 je 10. Jo, dobrý, tak to chci napsat 9. A napíšu 8.
Samozřejmě to jako nebylo celý číslo, jo, jakože 1 a 9 je 10. To jako by bylo fakt jako... To bych chodil stát ještě na základku, ne? A co? Ne, to přece nemyslíte vážně, dobře. Asi myslíte. Kde tam bylo to seno, to je vhodná pro odrážení několika necelých. Prosím, oblížuješ mi. Tak, tady je odposlech. Tady někde hned jako blízko, hodně jako moc blízko. Neublížuj mi, prosím. Neboj se, on tě neublíží. Nemáš tu co dělat, odej. Tam to chvilku budu. Potřebuješ něco? Ano, potřebuji jít dovnitř. Když mě tam nebudeš chtít pustit, tak umřeš. Někdo by jednou zůstal. Nechlo zkusit tu čepel, co? Není kam utéct. Smrt nevěřící! Tak co bude? Jo, tak aspoň uvidíme zase nějaký nový ukázky, to jo. Nevěřící, zemři! Tak tohle to asi taky bolelo, to jo. Dělejte, o to mi dejte pokoj. To je udělat tak. Fakt, dejte mi pokoj. No vidíš. To zbabělec, kdybych nepotřeboval peníze, už tu nejsem. Jsi buď hloupý nebo slepý. Možná obojí. Jak to můžeš říct? Neviděl jsi, co se stalo? Viděl jsem toho už dost. Na naši karavanu zaútočili a to první, co udělal, bylo, že utekl. Ne, on neutekl. O čem to mluvíš? Zapomínáš, co se stalo s muži, kteří na nás zautočili? Dostali je naši lučišníci, díky bohu. Ne, naši lučišníci, on sám. Takže ty tvrdíš, že on nás zachránil? Ano, vybral si vhodné postavení a všechny je postřílel lukem. Já to jsem nevěděl. Ten muž je skvělý střelec. To si raději zapamatuj. Tak to jo. Nemůžeš někoho jen tak zabít. Boji se bude toho snažit střílet na nepřátelé lukem. No, jestli neumře dřív, než vůbec ten luk, než vůbec nějakou zbraň stačí vytáhnout. Ten muž právě někoho zabil. No, to je hodně chválihodný. Marníš čas kázáním lží, rouhání, prosím. Ublížuješ mi. Zaplatí za své hříchy. Uteč, no tak. Dej mi pokoj. Za sebou budíš. No tak umři. Tak, vidíš to. Vidíte to, jak to jde hezky snadno? Stačí se jenom trošku na to soustředit. Tak. Tak onem, pojď. Au. Říkal jsem, že mě to bolelo. Díky, hochu. A ty ses ani neumluvil. Byli z poloviny tak stateční jako ty. Postarám se, aby se o tomhle dozvěděli a pochopili, co je to být skutečným hrdinou. No... Hrdina, zabiják, no dobře, tak asi jo, ale víš co, zase to nepřehánějme. Jako víš co... Kdo jen mohl udělat takovou věc? No jo, učenci, vidím to, dobrý den. Já nevím, třeba někdo, kdo ti chtěl pomoct a komu se nelíbilo, že tě šikanujou a tak, ale očividně to byl špatný nápad, protože to byla strašná věc, víš co? To máš blbý. Protože já bohužel nemám ani Windru, takže ti nemůžu nic dát, že jo? Co je čest? Ty jo, jestli je to tenhle ten, co říká, že je čest umřít. Není větší slávy! Odejď hned! Proč to dělá? Já odcházím nahoru. Dávejte si pozor, přátelé. Šajtan je všude. Šajtan je všude. O, to je nějaký jako nadpřirozený šajtan. Buďte silní. Nemáš tu co dělat. Odejdi. Nemám tu co dělat. A kde seš? Jak jen budete moci? Na jich chytej. Anglický král a jeho armáda bez věří. Tak tohle bylo dobrý, tyjo. Tohle to se mi hodně líbilo. Tak, a já si tady dám ještě
poslední záchranu obyvatele a potom se už spolu definitivně rozloučíme pro dnešek, takže hop. Podivné, nikdy jsem nikoho neviděl udělat něco takového. Tak, výborně, já potřebuju vědět totiž. Proč to? Kde to je? Věděl jsem, že ve spěchu do někoho narazí. Do někoho narazí. Do někoho narazí, abyste to ještě jako zdůraznili, tak to řekl to dvakrát. Ohrabat Anvahy. Taková životní dráha, měli bys tím přestat, než někoho poraní. Tak tohle bylo hodně rychlý. Děkuji ti, najdu způsob, jak duch splatit. No to jsem rád, že najdeš způsob, jak duch splatit, protože tak to má vejít taky. Dluhy se mají splácet. Tak, já vám každopádně děkuji, že jste zlídli tohle video. Pokud se vám to video líbilo, tak se zapomeňte ještě na další video. A já se na vás taky u něj budu těšit. Takže sayonara, přátelé.